Ahoj děti, na straně nadepsané Č3 v prvním cvičení jsou ještě další interaktivní cvičení, na která se nyní podíváme. Tak, na obrázku je časopis. Rozdělte na slabiky. Dobře, a já to budu skládat. Takže říkejte ještě jednou. Ča, so, This. Výborně. Jdeme dál. Tak a diktujte mi toto slovo. Po slabikách. Ko. Ší. Ček. Další slovo. A po slabikách. La. Vič. Ka. Ano, je to lasička, takže slabiky. La. Kde je sič? Sič. Ka. Dvě. Va. Jíč. Ka. Dvě. Klu. Beach K. Tak to máme jedno interaktivní cvičení a přidáme ještě jedno. Zde budete poslouchat a budou to trošku náročnější slova. Tak co nám kolega řekne? Počítač. Kolega řekl slovo počítač. Rozdělte ho na slabiky. Po, čí, tač. Já budu říkat slabiky a vy říkejte písmena. Po, čí, tač. Výborně, slovo máme složené. Tak jdeme dál. Skáče. Rozdělte na slabiky. Výborně, a já budu zase pomáhat. Ská Ano, če. Složili jsme slovo skáče. Klubíčka. Tak to je náročné. Slovo klubíčka slabiky. Klu, bíč, ka. Já ještě jednou budu říkat slabiky a vy říkejte písmena, ze kterých se skládají. Klu, bíč, K. složili jsme slovo klubíčka. Travička. Podobné slovo. Tak vy mě pomůžete se slabikami a já potom je budu říkat: Dobře travička, takže tra, vič. Krabička. Dalším slovem je slovo krabička a nyní to zkusíme bez mé pomoci. Rozdělte si to na slabiky a já počkám, až mě v řadě budete říkat všechna písmena postupně ve slově krabička. Tak, a jdeme na to. K, R, A, B, I, Č, K, A. Výborně! Přehláskovali jste, přepísmenkovali jste slovo krabička. Jedeme dál. Časopis. Tak, a počkám. Až na řadu písmen. A už to někdo říká? Č a s o p i s. Výborně. Další slovo. Košíček. Tak, chvilku počkám. Další slovo? Pláče. Pa, l, a, č, e. Složili jsme slovo pláče. Svačí. S, v, a č -j. výborně slovo svačí je složeno a já si myslím že to pro dnešek stačí že jste se zase zlepšili ve skládání i náročných slov